Tak dobrý den. Já bych vás dneska ráda seznámila s jedním buněčným typem, který vypadá, že bude velmi slibný, co se týká regenerace centrálního nervového systému. Patří do skupiny gliových buněk a v souvislosti s tím bych vás seznámila ještě s dalšími gliovými buňkami, které nějakým způsobem fungování těchto buněk mohou ovlivňovat. Dostala bych se hnedka k prvnímu obrázku a začala bych tu přednášku tím, že vlastně všechny neurodegenerativní onemocnění nebo poranění mozku, traumatické poranění mozku, ischemické poškození mozku je provázeno tím, že ubývají určité specifické skupiny neuronů a bohužel neurony po této situaci nejsou nahraditelné. Neurony nejsou schopné sebeobnovy, proliferace a diferenciace domaturovaných neuronů. Aspoň ne ty stávající, které máme v mozku. A v souvislosti s tím bych vám zmínila, že sebeobnova nebo vznik nových neuronů v mozku existuje, že tam existují dvě oblasti, které my nazýváme neurogenní zóny nebo neurogenní oblasti. Tady máte jenom obrázek, který ukazuje tyto neurogenní oblasti v myším mozku. Jsou to dvě zóny, subventrikulární zóna, je to vlastně tato část jedné z postranních komor. A skládá se z buněk, které nazýváme ependymové buňky. To jsou takové buňky, které vystýlají mozkové komory a jsou vybaveny takovými řasinkami a jsou to velmi důležité buňky, protože produkují mozkomyšní mok a také umožňují jeho cirkulaci. Potom jsou to tady kmenové buňky, to určitě znáte, ten termín jste určitě několikrát slyšeli. Kmenové buňky jsou buňky, které jsou schopné sebeobnovy, jsou schopné proliferovat a jsou schopné diferenciovat do různých buněčních typů. Takže v této zóně se nacházejí kmenové buňky, které v případě třeba inzultu nebo zvýšené běhání třeba má velmi velký vliv na neurogenezi v této oblasti, kde se objevují nové buňky. Tak v podstatě tyto buňky začnou proliferovat a diferenciovat a promění se na tyto rychle se dělící buňky a nakonec dozrají v neuroblast, to je takový nezralý neuron, který je schopen migrace a může se začlenit do určité části mozku. Tak to je jedna neurogenní oblast. A potom existuje ještě druhá neurogenní oblast, subgranulární zóna. Tato zóna se nachází v hypokampu, v této oblasti, ta, co je oranžově, je zvýrazněná a v podstatě má stejnou výbavu buněčnou, jako má ta subventrikulární zóna. Jsou tu kmenové buňky, jsou tu rychle se dělící prekurzorové buňky a jsou tu také zralé neurony. Takže máme v podstatě dvě oblasti. Teď otázka určitě se naskýtá, jestli u člověka existují takovéto zóny taky. Ano, existují. Nacházejí se ve stejném místě jako u potkana nebo u myši. V podstatě je to opět postranní část postranní komory. Jenom trošku ta struktura vypadá malinko jinak. Jak si všimnete, jsou tu ependymové buňky opět, ty, co vlastně tvoří mozkomíšní mok a umožňují jeho cirkulaci. Jsou tu taky kmenové buňky, jsou tu neuroblasty, to jsou ty nově vygenerované nezralé neurony a jsou tu i tu rychle dělící buňky. Jenom ta struktura vypadá trošičku jinak. No a stejně tak máme i tu druhou zónu v našem mozku, je to subgranulární zóna, je opět v oblasti hypokampu a má stejné buněčné typy jako subgranulární zóna, třeba u myši, kterou jsem vám před chvilkou ukazovala. Kmenová buňka, která je schopná dělení symetrického nebo asymetrického, to znamená, že buď vzniknou dvě kmenové buňky, anebo vznikne jedna kmenová buňka a z ní potom vznikne rychle se dělící buňka, nezralý neuron, který pomalu může dozrávat ve zralý neuron. Abyste viděli, jak to vypadá ve skutečnosti, když něco takového sledujeme, tak tady máte obrázek subventrikulární zóny u myši, která byla exponovaná ischemickému poškození a to ischemické poškození indukovalo nebo zapříčinilo obrovskou proliferaci právě v té subventrikulární zóně. Takže toto ukazuje, v jaký rozsah proliferace tu potom probíhá po poranění. No a na druhém obrázku, to je ta druhá subgranulární zóna, když k takovému poškození mozku dojde, tak tam samozřejmě proběhne také proliferace, stejně jako v subventrikulární zóně, ale začnou tady vznikat právě ty neuroblasty, nové neurony. To červené barvení, všechno, co vidíte, jsou ty nezralé neurony obarvené na marker, který se nazývá double cortin, a ten je typický právě pro nezralé buňky.
No a tím bych skončila z neurony a řekla bych vám, že kromě neuronů samozřejmě v mozku ještě celá řada jiných buněk. Jsou tu cévy, které jsou tvořeny endotelovými buňkami, jsou tvořeny pericyty, jsou tu gliové buňky, mezi které patří astrocyty, oligodendrocyty, mikroglie a také NG2 glie. A tady máte vlastně zdůrazněný neuron, presynaptické zakončení a postsynaptické zakončení. A vlastně tyto gliové buňky obklopují tuto část neuronu nebo nasedají i na axony a nějakým způsobem ovlivňují činnost neuronu. Z našeho hlediska, my se gliovými buňkami už dlouho zabýváme, tak jsme v podstatě většina lidí už došla k závěru, že jsou to velmi důležité buňky, které vlastně umožňují správné fungování neuronů v nepoškozené tkáni, v té zdravé tkáni. Tady bych vám ukázala, kolik gliových buněk rozeznáváme v mozku. Rozdělujeme na dvě skupiny, na buňky v centrálním nervovém systému a v periferním nervovém systému. K těm centrálním nervovém systému patří ty ependymové buňky, které už jsem zmínila. Pak sem patří astrocyty, oligodendrocyty, mikroglie a NG2 gliové buňky, o kterých vám dneska budu povídat. A v periferním nervovém systému jsou to Schwannovy buňky, které fungují podobně jako oligodendrocyty a gangliové satelitní buňky. Co se týká historie výzkumu gliových buněk, tak ten začal podstatně později než výzkum na neuronech, protože vlastně se věřilo, že v mozku existují jenom aktivní, excitabilní buňky a žádné pasivní buňky se tam nevyskytují, nebo jiné buňky. Až se ukázalo v roce 1836, byl to vlastně Gabriel Gustav Valentín, který prvně řekl, že tam existují také neexcitabilní buňky a dokonce ukázali, že i převyšují početně neurony. No a potom nastalo období, kdy byly gliové buňky studovány, zjistilo se, že jsou heterogenní populací, že to nejsou jenom glie jako takové, které nazval Karl Virchow. Glie od slova glů, jakože to je pojivo, které spojuje vlastně mozek. Ukázalo se, že jsou heterogenní ty gliové buňky, byly zaváděny nové názvy těchto buněk, jako astrocyty nebo oligodendrocyty. No a vývoj postoupil tak daleko, že se ukázalo, že gliové buňky jsou buňky, které komunikují s neurony, jsou vodivě spojeny a jsou schopné komunikovat i na dlouhé vzdálenosti. A ukázalo se také, že gliové buňky obecně jsou vybaveny celou řadu membránových proteinů jako neurony, to znamená, že mají glutamátové receptory, že mají glutamátové, metabotropní glutamátové receptory, GABA receptory. Prostě mají celou tu baterii membránových proteinů stejně takovou, jako mají neurony. No a v roce 1980 přišly NG2 gliové buňky. Tak to je tak zhruba k historii gliových buněk. A já bych vám představila tady nejdřív oligodendrocyty, mikroglie a astrocyty, protože dřív nebo později je v průběhu své přednášky zmíním v kontextu k NG2 gliovým buňkám. Oligodendrocyty jsou velmi důležité buňky, které obklopují výběžky neuronů a vytvářejí to, co my nazýváme myelinové pochvy. To znamená, že obalují jednotlivé axony myelínem. Myelin je tvořen glukolipidy a glukoproteiny a je to taková lipidická látka, která obalí vlastně ten axon. A jak vidíte, jeden oligodendrocyt je schopen obalovat několik axonů. To je takový schematický obrázek. Tady vidíte taková malá přerušení, tak k té myelinizaci dochází takovým způsobem, že tady zůstávají malé částečky otevřené, kde ten axon je exponovaný a tomu říkáme Ranvierovy zářezy. A tyto Ranvierovy zářezy jsou důležité k tomu, aby vlastně docházelo k akceleraci šíření nervového vzruchu, to proto, že tady je velká koncentrace jontových kanálů, které nesou sodík. Takže to jenom k myelinizaci. Tady vlastně jsem vám dala obrázek oligodendrocytu, jak vypadá jeho morfologie. Jsou to velmi krásné buňky a co je pro ně typické, je paralelní orientace vláken. Tady vidíte stejný obrázek z elektronového mikroskopu, kde jsou jednotlivé oligodendrocyty, sedí vyloženě na svazcích axonu. Může to připomínat v podstatě vám kabeláž, která je izolovaná pomocí myelínu od jednotlivých vláken. Způsob, jakým můžeme oligodendrocyty identifikovat, je jich spousta, máme řadu protilátek, které rozeznávají určité proteiny buď na povrchu té buňky nebo uvnitř buňky. Oligodendrocyty jsou především v bílé hmotě, v mozečku, ale nacházejí se i také v kůře, v šedé hmotě.
Já o oligodendrocitech mluvím proto, protože NG2 gliové buňky jsou vlastně prekurzory oligodendrocitů a jsou schopné dávat vznik těmto buňkám. A mluvím o nich proto, protože v podstatě v poslední době se hodně hovoří o demyelinizačních onemocněních, jako je například roztroušená skleróza nebo vanishing white matter disease, nemoc, která se vykazuje ztrátou bílé hmoty. Tohleto onemocnění je vlastně velmi vzácné, vzniká ve věku 2 až 6 let, nicméně dochází ke ztrátě myelínu, dochází ke tvorbě cyst v bílé hmotě, nakonec dochází i k odumírání oligodendrocitů, anebo tam zůstávají oligodendrocity s abnormální morfologií. Co se týká roztroušené sklerózy, to asi všichni jako vnímáme za velmi devastující onemocnění. Je to autoimunitní zánětlivé onemocnění. V podstatě dochází k rozpadu myelínu a symptomy, které jsou provázeny toto onemocnění, je ztráta funkce a citlivosti končetin, dochází k poruchám chůze a balance, dochází k poruchám vidění, k poruchám vylučování, dochází i k tomu, že člověk trpí závratěmi, bolestmi, kognitivním poruchám a také k sexuálním dysfunkcím. Na tomto obrázku jsem vám jenom znázornila, jak to vypadá. Toto je zdravý axon, který je myelinizovaný správně oligodendrocity a tak to vypadá, když dojde k poškození. Takže dochází určitě i k poruchám vedení signálu přes neurony. V tomto kontextu bych ráda zmínila i amyotrofickou laterální sklerózu. O té jsme všichni určitě hodně slyšeli i v kontextu s bývalým předsedou vlády, panem Grossem, který na toto onemocnění zemřel. Je to velmi devastující, fatální onemocnění, které je doprovázené degenerací motoneuronů. Jsou to motoneurony, ovlivňují vlastně svalové pohyby, takže ten člověk nakonec končí při plném vědomí s totálně omezenou pohyblivostí a nakonec vlastně selháváním i svalové tenze. Dochází u to, já to zmiňuji v tomto kontextu proto, že když se podíváte sem, tak dochází i k poškození oligodendrocitů, těch myelinových pochev. Takže to je jedna z těch součástí tohoto onemocnění, že dochází k poškození myelínu. A myelín, jak víte, je velmi důležitý právě pro přenos signálu. Tím bych se přesunula k mikrogliím, to je druhý buněčný typ, který patří ke gliovým buňkám. Já jsem vám je sem ukázala, jak vypadá gliová buňka v klidovém stavu. Jsou to takové hvězdicovité uspořádané výběžky a drobné buňky. Obarvit je můžeme pomocí různých protilátek. Toto červené barvení vám ukazuje, jak vypadá mikroglie po obarvení. No a jsou to buňky, které vlastně vytvářejí aktivní imunitní ochranu v centrálním nervovém systému. Jsou to takový hlídači toho centrálního nervového systému. No a v případě, že mozek je exponován třeba i ischemickému poškození nebo poranění traumatickému, tyto buňky se okamžitě aktivují. A aktivují se tím způsobem, že stáhnou ty svoje výběžky, tady vidíte, jak vypadá aktivovaná mikroglie, a jsou schopné extrémní proliferace a migrace. A extrémní proliferace znamená, že se pomnoží v tom místě toho poranění, namigrují k tomu místu poranění a jejich hlavním úkolem je odstraňování těch odumřelých buněčných zbytků, které tam zůstávají třeba po neuronech. Já jsem ji nazvala ve zdravém mozku jako klidovou mikroglii. Říkala jsem vám, že to je buňka, která vlastně je takovým hlídačem toho centrálního nervového systému. Tak ona to není vůbec klidová mikroglie. Ona je to buňka, která neustále pohybuje svými výběžky. Dokonce někdo tu rychlost těch výběžků změřil, že to je 1,2 až 1,5 mikrometru za minutu. A neustále skenuje nebo prozkoumává to svoje okolí. A v případě, že se v tom okolí něco objeví, co tam nemá být, nebo co tam přibyde navíc, tak okamžitě reaguje. A začne být aktivovanou mikroglií. No a tady je vlastně ta jejich vlastnost, jsou to fagocitující mikroglie, které odstraňují právě ty zbytky odumřelých buněk. No a co je iniciuje? Je to řada signálů, která je může iniciovat. Může to být infekce, bakterie, které se dostanou do centrálního nervového systému. Může to být protein, který se tam objeví, třeba v případě Alzheimerovy choroby je to beta-amyloid, který aktivuje tyto mikroglie. A my jsme obecně ty signály nazvali on-signály
a off signály. On znamená, že něco v mozku přibylo nebo v centrálním nervovém systému a může to být třeba adenosin trifosfát, nukleotidy, neuropeptidy nebo různé růstové faktory. A off signály znamená, že v mozku něco začne chybět. Něco tam být v menších hodnotách nebo pokles, tam dochází k poklesu neuronální aktivity. Takže to jsou dva signály, které nějakým způsobem aktivují mikroglie obecně. No a abyste získali představu, jak taková aktivace vypadá v mozku, když dojde k ischemickému poškození, my používáme model ischemického poškození u myši, u kterého dochází k poškození právě této části hypokampu. Díváte se na hypokampus, to zelené je CA1 oblast hypokampu, která je vlastně plná pyramidových neuronů. A v případě, že dojde k ischemickému poškození, tak dojde ke specifickému odumření těchto neuronů. To vidíte na tom dolním obrázku. A můžete to porovnat i v detailu. Tady vidíte, jak vypadají zdravé neurony v CA1 oblasti a tady po ischemickém poškození. No a mikroglie udělají to, co jsem řekla. Začnou proliferovat a začnou migrovat do toho místa poranění. A vidíte, že tady na tom zmenšeném obrázku vlastně oni okupují celou tu oblast, která přesně odpovídá tomu poškození. No a když se na to podíváte v detailu, tak toto jsou mikroglie, které jsou v nepoškozené tkáni, jsou to pořád ty hezké hvězdicovité buňky, ale 7 dní po ischemickém poškození víte, že se nahrnuly všechny do té CA1 oblasti a ta reakce jejich tam přetrvává poměrně dlouho, až 3 měsíce. Takže to je k reakci mikroglií a teď bych se dostala k buňkám, které nazýváme astrocyty. Jsou to velmi důležité buňky v centrálním nervovém systému, protože mají celou řadu funkcí, které jsou esenciální pro neurony. To, že tvoří mikroarchitekturu nervového systému a vytváří jakousi síť, protože tyto buňky jsou pospojované, mají mezi sebou kanály a můžou mezi sebou komunikovat, tak tuto síť nazýváme syncytium a je velmi významná z hlediska šíření signálu skrz centrální nervový systém. A regulují extracelulární koncentrace iontů a odstraňují neurotransmitery z extracelulárního prostoru. To znamená, že při zvýšené nervové aktivitě dochází k uvolňování glutamátu. Ten glutamát, kdyby nebyl odstraňován v podstatě z té štěrbiny synaptické, tak by docházelo vlastně k prodlužování neustále toho přenosu. Takže astrocyty jsou jakési regulátory synaptického přenosu. A ten glutamát vychytávají pomocí specifických transportérů, které mají. Stejně tak se to týká extracelulárních koncentrací iontů, především draslíku. Draslík je normálně v extracelulárním prostoru v koncentracích 2 až 4 milimoly. Po ischemickém poškození pro vaši představu je to asi zhruba 70 milimolů. Je to velká koncentrace draslíku. No a astrocyty jsou vybavené celou řadu membránových proteinů, kterými právě tento draslík můžou vychytávat. Podílejí se na homeostáze vody, regulují i pH. A co je velmi důležité, astrocyty, to můžete vidět na tom horním obrázku, toto jsou cévy, takový ty bílo-růžově označené čárky jsou cévy a všechno zelené kolem jsou astrocyty. Vidíte, že oni nasedají specificky na cévy. A v detailu to vidíte na tom dolním obrázku. Astrocyty jsou vybaveny strukturou, kterou my nazýváme astrocytální patka, anglicky je to endfeed, kterou vlastně nasedají na ty cévy. A tato patka je vlastně takový ten komunikační kanál mezi krevním řečištěm přes endotelové buňky, které tvoří cévy, a s krevním řečištěm, odkud astrocyty čerpají glukózu. A astrocyty čerpají glukózu a konvertují uvnitř svého intracelulárního prostoru na laktát a poskytují neuronům jako zdroj energie. Takže z tohohle důvodu jsou astrocyty velmi důležité buněčné elementy v mozku. To, jak nasedají na cévy, to vidíte na tom elektronovém mikroskopu tady. Tohle jsou všechno ty astrocytální patky a vidíte, že velmi hustě pokrývají celou tu cévu. Takže ten komunikační kanál s krevním řečištěm je poměrně obsáhlý. My tento kontakt nebo tuto situaci, kdy astrocyty se podílejí na tvorbě té, na komunikaci s krevním řečištěm, nazýváme hematoencefalická bariéra. Jsou součástí právě hematoencefalické bariéry. No a
Abych vám ukázala, proč o astrocitech mluvím, tak astrocity jsou jedny z buněk, které při poranění mozku nebo při nějakých neurodegenerativních onemocnění se zásadně mění. A mění se tak, že v případě stejného poškození, které jsem vám před chvilkou popsala, dochází k jejich morfologickým změnám. Z těch hezkých astrocitů, takových hvězdicovitých, co vidíte tady nahoře, se stanou buňky, které pomnoží uvnitř svého buněčného těla protein, který se nazývá gliální fibrilární acidický protein, a tento protein se pomnoží v těchto buňkách a ty buňky se enormně zvětší. Abyste byli schopni posoudit ty objemové a morfologické změny, tak jsem vám sem dala kontrolní astrocit označený fluorescenčně, abyste viděli, jak vypadá buňka ve zdravé tkáni, a toto je astrocit po jednom měsíci v ischemickém mozku. Ta buňka úplně změní morfologii, stane se takovou velkou buňkou se stluštělými výběžky a v podstatě se pomnoží v oblasti toho poranění. To můžete vidět tady, kde dochází vlastně k tomu, že astrocity okupují tu část, kde odumřely všechny neurony. A vytvoří něco, co my nazýváme astroglioza, nebo gliální jizva. A gliální jizva z hlediska izolace té poškozené tkáně od té zdravé tkáně je pozitivní věc. Ale z hlediska regenerace nervového systému to je negativní věc. Je to bariéra. Je to v podstatě bariéra, která sice chrání tu nepoškozenou okolní tkáň, ale je to bariéra, která zabraňuje jakékoliv migraci buněk a tím pádem teda i regeneraci centrálního nervového systému. Tak to je k astrocitům. A abych nemluvila o astrocitech jenom jako o negativních, tak bych o nich pohovořila i v rámci regenerace. Byly provedeny experimenty, které vlastně ukázaly, že v té oblasti, kde jsou astrocity, kde je astrogliální jizva, což je ta žlutá oblast, co teďka vidíte, tak tuto část vyizolovali a buňky z této oblasti přenesly do proliferačního média. A důvodem proto bylo, že si mysleli, že v této oblasti budou určitě nějaké astrocity, které budou vykazovat známky neurálních kmenových buněk. Proliferační médium je takové médium, v kterém budou přežívat jenom ty buňky, které jsou schopné opakované proliferace. Takže přenesli ty buňky do proliferačního média, nechali několik dní růst a stalo se to, že jim tam narostly neurosféry, my tak nazýváme tento shluk buněk, který vlastně proliferují a tím pádem vykazují a neustále se sebe obnovují a tím pádem vykazují známky kmenových buněk. No a pak tento buňky vzali a dali je do diferenciačního média. A diferenciační médium je takové médium, který už namícháte tam určité růstové faktory, které směrují tu buňku směrem k neuronu nebo k oligodendrocitu nebo k astrocitu. No a ukázalo se, že vlastně jsou tyto buňky schopné diferencovat jak v neurony, protože beta-3 tubulín je neuronální marker, tak i v O4 pozitivní buňky, a to je marker oligodendrocitu. Takže závěrem tohoto experimentu bylo, že uvnitř této gliální jizvy přežívají určité nebo jsou určité reaktivní astrocity, které mají vlastnosti neurálních kmenových buněk, ale je jich tam jenom 1%, je jich hrozně málo. A když už v této oblasti by vznikl nějaký neuron nebo vznikla nějaká buňka, tak to prostředí je tady tak velmi nepříznivé, že jejich přežívání bude velmi malé. Takže z hlediska regenerace nervové tkáně nebo z hlediska generování nových buněk, astrocity pravděpodobně nebudou velkým přínosem. No a tím se dostáváme k NG2 gliovým buňkám. A NG2 gliové buňky byly teda objeveny v roce 1981, a to díky tomu, že byla objevena protilátka na NG2 proteoglykan, což je chondroitin sulfát proteoglykan 4. A když obarvili kortex, tak zjistili, že tam je celá řada drobných buněk, které tento proteoglykan exprimují. No a nikdo nevěděl, jaká je jejich funkce. Nikdo nevěděl, k čemu tam ty buňky jsou, do té doby nikdo o nich nevěděl. Dokonce si myslím, že nějakou dobu jsme si mysleli, že jsou to i astrocity, protože oni vykazují určité vlastnosti, které mají i astrocity. No a dostali celou řadu názvů.
Nejdříve byly pomenovány NG2 gliové buňky, potom bylo zjištěno, že jsou v úzkém kontaktu s neurony, tady vidíte, červeně je neuron, dvě zelené buňky jsou NG2 glie a jsou v tak úzkém kontaktu, že začaly nazývat synantocyty od řeckého slova kontakt. Byly také nazvány gluár buňky, a to z toho prostého důvodu, že neexprimují glutamátové transportéry, tak jak je exprimují třeba astrocyty, ale exprimují jenom glutamátové receptory. Nazvali je také polydendrocyty, protože se ukázalo, že mají celou řadu drobných výběžků. A nakonec se ukázalo, že jsou schopné i dávat vznik oligodendrocytům. A začaly určitá populace těchto buněk je nazývána prekurzory oligodendrocytů. Co se týká morfologie NG2 gliových buněk, tak rozlišujeme dva typy. Šedá hmota, ty, co se nacházejí v šedé hmotě, a ty, co se nacházejí v bílé hmotě, to je bílá hmota máte tady a šedá hmota mozku tady. V šedé hmotě je jich jenom 2 až 3%, zatímco v bílé hmotě jich je podstatně víc. Tam jsou vlastně myelinizující oligodendrocyty a tam pravděpodobně ta potřeba obnovy oligodendrocytů je podstatně vyšší. Když se podíváte na jejich morfologii, tak vidíte, že je odlišná. Tady jsou to vlastně buňky, které mají souměrně vybíhající výběžky na všechny strany. Tady v té bílé hmotě vidíte, že jsou to opět trošku paralelně orientované výběžky a tím se liší teda. Pak prostě začal výzkum o tom, jakou funkci ty buňky mají, k čemu tam jsou, jakou výbavu mají membránových proteinů. A začal výzkum pomocí metody, která se nazývá metoda patch clamp, neboli metoda česky, je to metoda Tyrčíkového zámku. A je to metoda, která vám byla za to udělena Nobelova cena v roce 1991 pánům Nehrovi a Sakmanovi. A je to velmi užitečná metoda, která vám vlastně umožňuje vzít skleněnou kapiláru, naplnit ji roztokem, který je velmi podobný intracelulárnímu roztoku buňky. Má to velmi jemnou špičku, která má zhruba 1 až 2 mikrometry v diametru. A když se dotknete buňky, tak získáte něco jako těsný kontakt s touto membránou. Tady to máte schematicky. No a potom jemným pulzem rozbijete tu malou část membrány, která je ohraničená tou elektrodou. A v tomto okamžiku vy můžete měřit membránové proudy, které přecházejí přes tu membránu. Máte jednu elektrodu v roztoku, druhou elektrodu máte tady a mezi nimi měříte proudy. A systém, jakým to funguje a co získáte, je na dalším obrázku. Získáte něco, co my nazýváme proudová charakteristika buňky a získáte ji tak, že tu buňku depolarizujete, měníte jí membránový potenciál až k plus 20 mV třeba, anebo hyperpolarizujete k minus 160 mV. A takovýto záznam získáte. Tomuhle my říkáme proudová charakteristika buňky. No a já jsem vám tady dala příklady všech buněčných typů. Vy vlastně na základě tohohle můžete i identifikovat buňky. Toto je typická proudová charakteristika oligodendrocytu, toto je typická proudová charakteristika astrocytu a toto je typický neuron. Typický neuron znamená, že má vlastně tyto sodné proudy, které vlastně představují, že jsou to buňky excitabilní, schopné generovat akční potenciál. No a když se podíváte na proudovou charakteristiku NG2 gliové buňky a neuronu, tak mají cosi společného. Mají společného ty velké vně usměrněné proudy, které vznikají depolarizací, to je tohle všechno, co vidíte, co jde nahoru, ale nemají sodné proudy. No a další studie Karadotyra a kolegů ukázala, že v NG2 gliových buňkách jsou i buňky, které mají sodné proudy. Nejsou to ty typické neuronální proudy, ale mají proudy, které určitým způsobem ukazují, že tam nějaká aktivita, excitabilita může být. No a z toho vznikla řada prací, které ukázaly, že když stimulují neuron, tak NG2 gliová buňka nějakým způsobem odpovídá. Vidíte, že NG2 gliová buňka je schopná kontrolovat celou řadu míst na axonu, různé synapse, jak excitační synapsy, tak i inhibiční synapsy. Může se dotýkat i Ranvierových zářezů. To znamená v oblasti, kde dochází k akceleraci přenosu signálu. Takže může být ovlivňována, anebo může ovlivňovat celou řadu dějů. No a ukážu vám, co se stane,
Když stimulujete neuron, který je v blízkosti NG2 gliové buňky, dochází k tomu, tohle je záznam, který vám ukazuje změny intracelulárního vápníku v NG2 gliových buňkách. Máme na to metodu, že ty buňky naplníte fluorescenční barvičkou, která je citlivá na změny vápníku. A v momentě, kdy dojde k nárůstu vápníku, se ta buňka rozsvítí, stoupne intenzita té fluorescence. Takže takhle to vypadá, když NG2 gliová buňka je exponovaná, nepřímo je stimulovaný neuron a NG2 gliová buňka na to odpovídá. Takže závěrem toho bylo, že je nějaká komunikace mezi neurony a NG2 gliovými buňkami. Je pořád předmětem spekulací, jakým způsobem to probíhá, jestli je přímá nebo nepřímá komunikace. V podstatě se spekuluje o tom, že buď teda, anebo existují obě možnosti, i to je možné, že NG2 gliové buňky jsou součástí synaptické štěrbiny a že komunikují přímo vlastně se zakončením axonu a získávají signály odtud, a nebo že takovým prostředníkem v této komunikaci, může to být nepřímá komunikace, tady budou astrocyty. Astrocyty jsou buňky, které jsou součástí synaptické štěrbiny a můžou získávat signály, které potom přenesou na NG2 gliovou buňku. Myslím, že se doteď neví, co všechno vlastně způsobí tato stimulace nebo tato komunikace neuronu astrocytu NG2 gliové buňky. Co se určitě ví, je to, že to vede vlastně ke zvýšené třeba proliferaci NG2 gliových buněk. No a tím bych začala. Takovým velmi významným objevem bylo to, že NG2 gliové buňky v mozku extrémně proliferují. Dokonce i v tom zdravém, nepoškozeném mozku dochází k jejich obnově. Dochází k jejich proliferaci. Až 6% NG2 gliových buněk v nepoškozené tkání proliferuje. A otázkou samozřejmě bylo, proč? Proč tam je takováhle proliferace? A začaly studie, kdy se studovaly určité změny v chování, v neuronální aktivitě a co to vyvolává. A ukázalo se, že když dojde třeba k demilinizaci, odstranění myelinu v této oblasti a ke změně synaptické transmise přenosu signálu. Je to signál pro NG2 gliovou buňku, aby začala proliferovat a potom, aby začala diferenciovat v oligodendrocyt, který je schopen myelinizovat ten axon. Tohle byl velmi velký objev, který se týkal NG2 gliových buněk, a to bylo to, že jsou vlastně prekurzory oligodendrocytů v dospělém mozku. Takže když dojde třeba k poranění v bílé hmotě, NG2 gliové buňky jsou první, které začnou proliferovat a začnou diferencovat v buňky, které jsou schopné myelinizovat axon. Tady vám to jenom ukážu, jak to vypadá na základě imunohistochemické analýzy, to znamená, že použijeme specifické protilátky, aby jsme ukázali, že ta buňka se mění z NG2 gliové buňky na oligodendrocyt. Tady nahoře vidíte typickou NG2 gliovou buňku, je pořád exprimuje ten NG2 chondroitin sulfát. Po určité době ta buňka začne odbourávat NG2 a začne exprimovat jiné markery, jako je třeba O4, který je typickým markerem pro nezralé oligodendrocyty. No a nakonec vlastně dojde k tomu, že ta buňka dozraje v oligodendrocyt, který exprimuje tento protein, to je myelin-based protein, a je to základní myelinový protein, a tím si dokážeme, že to je zralý oligodendrocyt. Tady vlastně vidíte, jak vypadá takový zralý oligodendrocyt už potom s paralelně orientovanými vlákny. No a tady došlo k dalšímu objevu. Ano, NG2 gliové buňky proliferují, ale oni mají další schopnost. Oni jsou schopné se dělit symetricky. Symetricky znamená, že dají vznik sami sobě, obnovují se. Pak jsou schopné asymetrického dělení, ale to i takového dělení, že vznikne jedna NG2 gliová buňka a jeden oligodendrocyt potom diferenciací. A co dokážou i potom, že se dokážou rozdělit a dát vznik dvěma oligodendrocytům. Existují všechny možnosti. No a tyto autoři vlastně to ukázali. Já nevím, jak to dobře uvidíte. Když se zaměříte na tuto buňku, tak tato buňka se rozdělila a oni ji potom sledovali. Jsou to tyto dvě buňky a sledovali je imunohistochemicky. Ty jsou tadyhle. A jsou obě dvě červené. To znamená, že exprimují NG2 proteoglykan. To znamená, že to bylo symetrické dělení té NG2 původní mateřské NG2 gliové buňky.
Když se podíváte na další obrázek, tak už je tady buňky, už jsou to buňky, které se rozdělily. Já vám to ukážu na té imunohistochemické části. Jedna je červená, to je tato buňka, a tato buňka už je ale modrá, to znamená, že exprimuje marker oligodendrocytů. Takže to je důkaz toho asymetrického dělení, kdy vznikne jedna NG2 glie a jeden oligodendrocyt. No a pak je tu poslední alternativa, kde oni ukázali, že vlastně nově generované buňky, tyto dvě, nejsou ani jedna červená, ale jsou obě dvě modré, exprimují tuto protilátku a znamená to, že vznikly dva oligodendrocyty. A tohle je velmi významný objev, že vlastně NG2 gliové buňky mají takovýto potenciál, můžou se obnovovat, to znamená, že udržovat takový ten půl nebo tu základnu NG2 gliových buněk v centrálním nervovém systému, ale plus mohou dávat i vznik jinému buněčnému typu, tedy oligodendrocytům. No a teď bych se dostala k něčemu, co pro nás byl velmi významný nástroj, který jsme získali. Jsou to myši, které mají tamoxifen inducibilní kré rekombinázu. Já vám to zjednodušeně vysvětlím. Představte si, že máte DNA. Na té DNA je informace, která nese i to, že pod promotorem pro NG2, což je typický pro NG2 glivé buňky, je exprimována právě tato kré rekombináza. Takže máte jednu myš, která nese tuto informaci. Pak máte druhou myš, která nese tuto informaci. Nese takovou oblast specifickou, která je rozeznávaná kré rekombinázou a může vyštípnout tyto dvě oblasti v případě, že je aktivována. A za ní sedí reporter. Reporter my nazýváme jakoukoliv fluorescenční barvičku, kterou můžete použít. V našem případě se používá zelený fluorescenční protein, nebo tomatočervená, nebo YFP, což je žlutý fluorescenční protein. Tady v podstatě může být jakákoliv informace nebo gen pro jakýkoliv fluorofor. No a když tyto dvě myši skřížíte a dáte jim tamoxifen, proto tamoxifen inducibilní kré rekombináza, tak tato kré rekombináza se aktivuje, vyštípne tuto oblast v těch potomcích těchto myší a vy si v tu chvíli označíte všechny buňky, které exprimují NG2 proteoglykan zeleně. Takže vy můžete potom sledovat osud buněk od nějakého daného okamžiku. Tady vám vlastně ukážu, co získáme. Představte si to tak, k čemu to je třeba, že my jsme sledovali po ischemickém poškození buňky, takže jsme vyvolali ischemické poškození u myši, pak jsme aplikovali tamoxifen a víme, že všechny buňky, které od té doby vznikly, nebo jsme si označili, tak je můžeme sledovat po velmi dlouhou dobu. No a v podstatě to má význam k tomu, že zjistíte, jaký je osud těch buněk v dlouhodobém časovém horizontu. No a takhle vypadá vlastně barvení těch NG2 gliových buněk pomocí tohoto modelu. Vidíte, že jsou fluorescenční, exprimují kré rekombinázu, proto jsou červené. A když si je obarvíte protilátkou na NG2 proteoglykan, tak jsou to NG2 gliové buňky. Jo? Mám to jenom takový důkaz, abyste viděli, jak to funguje. No a přineslo to celou řadu objevů. Ten první významný objev byl takový, že NG2 gliové buňky dávají vznik i jiným buněčným typům v průběhu embryogeneze, v průběhu vývoje jedince. No a použili vlastně stejný přístup, měli dvě myši, které skřížili, dali jim tamoxifen a té březí matce vlastně dávali tamoxifen a mohli pak sledovat v průběhu embryogeneze, které buňky vlastně vznikaly z NG2 gliových buněk. A ukázalo se, že asi 40% astrocytů vzniká z NG2 gliových buněk v průběhu vývoje a vznikají tam také oligodendrocyty. No a shrnuté je to tady na tomto obrázku, jenom abyste si to lépe zapamatovali, že NG2 gliová buňka v průběhu embryogeneze se sama obnovuje samozřejmě, dává vznik astrocytům a může dávat vznik i oligodendrocytům. Pořád zůstává otázka, a co neurony? Jestli tam není potenciál. No a vlastně jediná oblast, kde bylo ukázáno, že existují, nebo že existuje možnost, že NG2 gliové buňky dávají vznik i neuronům, je jediná oblast periformního kortexu. To je oblast kortexu, která je zodpovědná za vaše vnímání pachu a vůní a všeho, tak to je jediná oblast, kde některé neurony, to jsou ty zelené buňky, vznikají
z NG2 gliových buněk v průběhu vývoje. Tak to je obecně o NG2 gliových buňkách a teď bych vám jenom ukázala, jak se NG2 gliové buňky mění. Vy víte, když se bavíme v kontextu s neurodegenerací, tak samozřejmě ze stárnutím populace dochází k nárůstu neurodegenerativních onemocnění a všech těchto komplikací. A celá řada studií se zaměřila na to, co se děje s NG2 gliovými buňkami a já jsem to vlastně shrnula jenom tady v tom obrázku. Dochází k tomu, že klesá počet oligodendrocitů ve stárnutí. To znamená, že nedostatečná myelinizace. A co je překvapení, nemění se počet NG2 gliových buněk. Dokonce se někdo dal i tu práci, že to opravdu spočítal a ukázal, že se opravdu nemění počty. Nemění se ani jejich proliferace, počet proliferujících buněk. Co se ale zásadně mění, je buněčný cyklus. To je tak, jak dlouho té buňce trvá se rozdělit. A to je zásadní rozdíl. Tohle je mladý jedinec, my to většinou sledujeme na potkanech nebo na myších, tak 4 dny u 3měsíční myši, 18měsíční myši 320 dní. Dlouhé. Takže nedochází k takové té sebeobnově NG2 gliových buněk, jejich obnově a nemůžou ani diferencovat. Ale co je nejhorší na tom, že v rámci stárnutí dochází k poklesu diferenciace NG2 gliových buněk směrem k oligodendrocitům. Nejsou schopné dávat vznik oligodendrocitům. Takže to je jenom v kontextu NG2 gliové buňky a stárnutí. No a protože jsem vždycky zmínila u každé glivé buňky, jak se chovají v patologických stavech, tak vám tady ukážu zase příklad toho, jak se tyto buňky chovají v ischemickém poškození. Tady vidíte, jak vypadá mikroglie, co se s ní stane po ischemii. Tady jsem vám ukázala astrocyt a reaktivní astrocyt. No a tady je NG2 gliová buňka, která se změní po jednom měsíci v ischemické tkáni. Už to není vůbec taková krásná buňka. Je to buňka, která udělá to samé, co mikroglie, stáhne své výběžky a je schopná migrace, namigruje do oblasti toho poškození a okupuje tu část poměrně dlouhou dobu. Je také součástí gliální jizvy. Jo? Takže mikroglie, astrocyty a NG2 gliové buňky jsou buňky, které společně tvoří velkou gliální jizvu neboli bariéru v centrálním nervovém systému po poranění. No a protože jsem vždycky zmiňovala astrocyty a mikroglie a NG2 gliové buňky, tady jsou nazývané OPC, oligodendrocyte precursor cells, tak bych vám tady na tom chtěla demonstrovat, že to nejsou buňky, které si v centrálním nervovém systému stojí sami o sobě a každá něco dělá, ale oni mezi sebou intenzivně komunikují. A ta komunikace může být velmi důležitá právě v progresi některých neurodegenerativních onemocnění, jako je třeba v tomto momentě roztroušená skleróza. Tady nahoře máte astrocyt, toto všechno je za fyziologických podmínek. Astrocyt, který produkuje Tento růstový faktor, ten je esenciální pro NG2 gliové buňky, pro jejich přežívání. Tento faktor je důležitý pro jejich proliferaci. Když je tkáň nepoškozená, všechno funguje tak, jak má. Stejně tak mikroglie. Mikroglie za fyziologických podmínek poskytují vlastně železo NG2 gliovým buňkám a to je nutné na syntézu myelínu. Takže to je taková spolupráce za fyziologických podmínek. Co se stane v průběhu patologického stavu, jako je roztroušená skleróza? Astrocyt se mění na aktivovaný astrocyt, na ten astrocyt, který má stluštělé výběžky, který má zvýšenou expresi gliálního fibrilárního acidického proteínu, my ho nazýváme reaktivní. On přestane v podstatě podporovat NG2 gliové buňky. On dokonce začne produkovat látky, které nějakým způsobem inhibují maturaci neboli dozrávání NG2 gliových buněk nebo oligodendrocitů a dokonce zabraňují i migraci. Tak to je takový negativní dopad té komunikace mezi astrocyty a NG2 gliovými buňkami. A stejně je to s mikrogliemi. Ta mikroglie, která podporovala tvorbu myelínu, v podstatě se teďka promění na dva typy. My rozeznáváme dva typy mikroglií. Označujeme je M1 a M2. Můžeme je nazvat ty hodné a ty zlé. A ty hodné jsou ty, které produkují faktory, které podporují proliferaci a diferenciaci prekurzoru oligodendrocitů, teda NG2 glií. Ale jsou tu taky M1 buňky, které poškozují myelín. Takže to je taková
souhra a komunikace, která může probíhat za fyziologických podmínek a tato probíhá za patologických a může být devastující v podstatě pro takovou tu oligodendrogenezi, teda neboli vznik oligodendrocytů z NG2 gliových buněk. No a jako příklad bych vám to ukázala na lézích, které vznikají v průběhu roztroušené nebo v průběhu progrese roztroušené sklerózy. Takhle vypadá bílá hmota za kontrolních podmínek a takhle vypadá bílá hmota u pacienta s roztroušenou sklerózou schematicky. Vznikají tam léze a ty léze jsou okupované M1 mikrogliemi a dochází k poškozování myelínu. A dochází tam k odumírání buněk samozřejmě. No a teď je otázka, která činnost kterých mikroglií převládne. Jestliže převládnou M1 mikroglie, pak dochází k tomu, že tam odumřou všechny buňky, vytvoří se chronická léze a neexistuje možnost regenerace. Je tam trvalá chronická léze se všemi důsledky, které jsem vám tady už nastínila. Gliální jizva. Astrocyty se tam nahrnou, NG2 gliové buňky se tam nahrnou, nahrnou se tam mikroglie a vytvoří něco, čemu říkáme gliální jizva kolem. V případě, že by převládly M2 mikroglie, to jsou ty, které podporují proliferaci NG2 gliových buněk, tak dojde k tomu, že se začnou pomalinku obnovovat a dochází k obnovovat oligodendrocyty a dochází k jakési částečné regeneraci. A je to nazývány stínový plak. Je jasný, že tam mohla být léze, ale nedošlo k takovému poškození. Takže to vám jenom chci ukázat, jaký dopad může být, když převládne jeden typ mikroglií v případě onemocnění, jako je roztroušená skleróza. No a teď se dostáváme k patologii u NG2 gliových buněk. Patologické stavy obecně, takové patologické stavy, jako je ischemie nebo trauma, vyvolají enormní proliferaci NG2 gliových buněk. Enormní znamená, když se podíváte, to je stejný model, jako jsem vám ukazovala. Ischemické poškození hypokampu potkana, tato oblast neuronů odumírá. No a když se na tu oblast podíváte, tak ta je plná zelených teček a ty zelené tečky znamenají, že to jsou samé proliferující buňky. A ty proliferující buňky, nejsou to samozřejmě jenom NG2 gliové buňky, jsou to mikroglie také. Mikroglie enormně proliferují taky, to vidíte tady. Všechny ty červené buňky jsou proliferující mikroglie. Jsou tam i astrocyty. Astrocyty proliferují velmi málo, asi 6 nebo 7% astrocytů proliferuje. No a my jsme si dali tu práci, že jsme spočítali, kolik buněk proliferuje po ischemickém poškození mozku v různých časových údajích, časových bodech a ukázali jsme, že až 40% buněk proliferuje po ischemickém poškození. No a nabízela se otázka, proč je tam taková obrovská proliferace. A my jsme se na to zaměřili a ukázali jsme na jiném typu poranění, který mimikuje vlastně iktus u člověka neboli mozkovou mrtvici, to fokální cerebrální ischemie. Já se omlouvám. Je to fokální cerebrální ischemie, je to takové poranění, kdy se vytvoří v kůře, v mozkové kůře léze, která je obklopená gliální jizvou. No a my jsme použili stejný model, které rekombinázy, takže jsme byli schopni sledovat osud buněk, těch zelených buněk, které jsme si označili po ischemickém poškození, jaké buněčné typy z nich vzniknou. No a ukázali jsme, že z nich vznikají astrocyty a dokonce i double cortin pozitivní buňky, to znamená nezralé neurony. V případě astrocytů, to můžete vidět tady, všechny ty slabonce zelené, ale červené buňky znamenají, že z těch NG2 glií, které jsme si označili před ischemickým poškozením, tak vznikly z nich astrocyty. My jsme to dokonce kvantifikovali, ta fialová čára, když se na ní podíváte, tak to je všecko vznik nových astrocytů. Až 15% astrocytů reaktivních vzniká z NG2 gliových buněk. A samozřejmě, že NG2 gliové buňky ubývají. No a co se týká neuronů, my jsme použili double cortin, jenom našli jsme tam několik buněk, které byly takhle obarvené. Když se na ně podíváte, tak mají jenom velmi malinké výběžky, jsou to opravdu nezralé neurony, ale jejich přežívání je nulové. To teda musím tady přiznat, je opravdu nulové. My jsme sledovali tu tkáň ještě po měsíci a nenašli jsme tam potom jedinou buňku, která by vykazovala double cortin pozitivní barvení. Nicméně po 14 dnech je tam asi 8% double cortin pozitivních buněk. Takže jistý potenciál tam je.
No a naskytla se otázka, jestli vlastně jsme schopni nějakým způsobem manipulovat tuto schopnost NG2 gliových buněk. No a my jsme to použili v našem experimentu jednom, kde jsme si vybrali Sonic Hedgehog. Sonic Hedgehog je morfogen, který se podílí především v morfogenezi nebo v embryogenezi na rozdělení třeba míchy na laterální a ventrální část. Je to faktor, který ovlivňuje celou řadu metabolických drah. A my jsme vlastně objevili, že NG2 gliové buňky a astrocyty ho exprimují ve velkém množství. Astrocyty uvolňují tuto látku, NG2 gliové buňky mají receptory na to. Takže jsme si řekli, že zkusíme farmakologicky ovlivnit tuto tvorbu reaktivních astrocytů. A když se podíváte na ten dolní obrázek, tak fokální cerebrální ischemie, to poškození samo o sobě, vytvoří zhruba 30% astrocytů z NG2 gliových buněk. NG2 gliové buňky začnou dávat vznik reaktivním astrocytům. Když použijeme cyklopamin, což je inhibitor Sonic Hedgehog signalizační dráhy, tak vlastně to zredukujeme. A když použijeme aktivátor Sonic Hedgehog signalizační dráhy, což je SAG, tak zvýšíme počet gliových nebo astrocytů, reaktivních astrocytů, které byly generovány z NG2 glií. Můžete to vidět na tom obrázku tady dole. Tohle udělá ischemie, kdo je žluto-červený, tak je to buňka, která je zelená a červená, dávám to dohromady žlutou, tak tohle jsou buňky po ischemii. Když se podíváte po inhibici Sonic Hedgehog signalizační dráhy, tak tam není skoro nikdo, je tady jedna buňka. A když se podíváte na tu aktivaci, tak těch žlutých buňek je tam podstatně víc. Takže v podstatě jsme došli k tomu, že jsme jakýmsi způsobem schopni manipulovat, jestli budeme mít rozsáhlou gliální jizvu, můžeme ji zredukovat a můžeme s ní nějakým způsobem manipulovat. To by mohlo mít výhledově výhodu v tom, že při poranění, když potom budete chtít, aby probíhala nějaká regenerace nebo aby doscházelo k prorůstání axonu, tak můžete tu gliální jizvu už předem nějakým způsobem zmanipulovat tak, aby tam nebyla tak silná gliální jizva. Ale myslím si, že tohle je teprve hudba budoucnosti. My jsme na úrovni experimentů a na myších, takže to jsou jenom závěry, který my jsme udělali na základě našich experimentů. Lze manipulovat vlastně tu tvorbu NG2 gliových buněk nebo astrocytů z NG2 gliových buněk. No a nebyli jsme jediní, kdo si řekl, že bude manipulovat NG2 gliové buňky a ukázalo se, že se dají přeprogramovat. NG2 gliové buňky se dají v mozku přeprogramovat. Tato skupina vlastně použila další model poranění, což je řezné poranění mozku. Na to použili nosič, retrovirální nosič a ten retrovir nesl informaci nebo nesl gen, v kterém byl SOX2. SOX2 je růstový faktor, který podporuje neurogenezi. A plus si tam ještě přidali GFP, což je zelený fluorescenční protein, aby ty buňky mohly sledovat, co se s nima stalo. No a v podstatě aplikovali retrovirus do mozku. Ty buňky byly infikované, NG2 gliové buňky, zezelenali jim, takže je mohli sledovat. No a když je sledovali dál, zjistili, že jsou schopni vygenerovat neurony. SOX2 jako růstový faktor, když začne být exprimován v buňce, tak ji začne směrovat směrem k neuronům. No a dali si i tu práci, že dělali funkční analýzu a ta funkční analýza ukázala, že jsou to funkční neurony, že vykazují všechny jontové kanály, které mají mít, jsou schopné generovat akční potenciál. No a podobný přístup byl použit v případě striáta, to je tato oblast mozku, kde podobným způsobem, kde injekovali adenoviry a s tímto faktorem, tak byli schopni vygenerovat neurony. No a na základě těchto prací vznikla celá řada prací, kdy se snažili pomocí virů reprogramovat jednotlivé buňky a ukázalo se, že jestliže infikují reaktivní NG2 gliovou buňku nebo reaktivní astrocyt pomocí tohoto růstového faktoru dostanou se k neuronům, které opravdu jsou schopné generovat akční potenciál. Tohle je takový typický proudový, tohle jsou takový typický změny napětí na neuronech, které my nazýváme generování akčního potenciálu, takže opravdu vygenerovali neurony. Stejný přístup byli použili reaktivní NG2 glie SOX2, a to už jsem vám předtím ukazovala.
a udělali funkční analýzu, ukázali, že exprimují nově generované neurony ty správné jontové kanály, které jsou citlivé k tetrodotoxinu, což je typické pro neurony. No a potom další experiment ukázal, že astrocyt exponovaný SOX2, což je ten neurosměrující růstový faktor, takže jsou schopni vygenerovat neurony. Takže z mého hlediska NG2 gliové buňky mají velký potenciál. Já bych to tady na závěr mé přednášky shrnula, abyste si vzali nějaký, jak se to říká, take home message, abyste si vzali nějaké závěrečné informace, tak NG2 gliové buňky patří do typu gliových buněk centrálního nervového systému, jsou schopné proliferace, sebeobnovy, dávají vznik astrocytům i oligodendrocytům v průběhu embryogeneze a nebo v dospělosti oligodendrocytům. V patologických stavech se ten jejich diferenciační nebo jejich potenciál dávat vznik jiným buněčným typům rozšiřuje a rozšiřuje se v tom slova smyslu, že můžou dávat vznik reaktivním astrocytům, oligodendrocytům a otázka je, jestli i neuronům, samozřejmě, že tomu musí předcházet nějaká manipulace nebo přeprogramování NG2 gliové buňky. Samo o sobě vlastně to nefunguje, to jsem vám ukazovala právě na tom ischemickém poškození. Co bych tady teda ráda ještě zmínila, my jsme všichni nadšení z NG2 gliových buněk, z jejich proliferační aktivity, z jejich diferenciačního potenciálu, ale vy určitě víte, že když nějaká buňka se v centrálním nervovém systému takzvaně zvrhne a začne proliferovat a nekontrolovaně proliferovat, tak u NG2 gliových buněk toto nebezpečí samozřejmě hrozí také, protože NG2 gliové buňky jsou součástí gliomu, můžou tvořit nádory mozku. Tak to tady jenom říkám, aby jsme si všichni byli vědomi, že tady i hrozí nebezpečí takové té nekontrolované proliferace a vzniku nádorů mozku. A tím bych skončila a děkuji vám za pozornost.
Rozhodnutí.